Základní výzbrojí vrtulníku je otočný, třídí umístěný 4hlavňový rotační kulomet ráže 12,7 mm, případně dvojkanon ráže 23 mm. Další výzbroj a výstroj může tento vrtulník nést v podvěsu na 4 závěsnicích pod pomyslnými křídly. Na koncích křídla jsou pak lišty pro protitankové řízené střely. Prototyp tohoto vrtulníku V-24 uskutečnil první let 19. září 1969. Konstrukce Mi-24 používala zkušenosti stávající Mi-8 a Mi-14 a skloubila v sobě robustnost, nosnost i vysokou rychlost. V červnu roku 1970 začaly armádní zkoušky těchto strojů. Dá se říci, že tyto vrtulníky pro díky tomu, že se zúčastnili intenzivních bojů o Afghánistán v 80. letech. Afghánské vládě byly tehdy proti mudžáhidům stroje dodány v dubnu 1979. Nasazení těchto sovětských vrtulníků bylo v počátku pro povstalce velmi nepříjemné a brzy tyto vrtulníky získali dokonce přezdívku Satanův korál. V Afghánistánu byly Mi-24 v důsledku větších nadmořských výšek i několika zkušeností z bojů většiny odlehčování, často i na cenu sníženého pancéřování. Specializovali se zejména na boj proti pozemním síly, přepravu pěchoty a obvykle zajišťovali stroj Mi-8. Tyto stroje byly později nasazeny ruskou stranou během několika válek v Čečensku. Zúčastnili se i občanské války v Sierra Leone. Vrtulník Mi-35 je, tak jak jsme řekli, pouze exportním označením typu Mi-24V. České Mi-35 měly při dodání proti klasickému Mi-24V